Jsem tu a vítám vás u posledního listopadového Topstar magazínu. Na co se dnes můžete těšit? Zdeňka Svěráka a novináře Jiřího Doležala svedl dohromady nejapný internetový žert. Ten překročil hranice zákona a celý případ tak nakonec skončil v rukou policie. Jaruš z Kouzelníka rozdávala smích, až lidem tekly slzy. Nyní ale prožívá těžkou životní situaci. Kvůli zanedbané cukrovce totiž přišla herečka Jaroslava Hanušová o nohu. Syn Lucie Bílé Filip je znám svou bujnou kudrnatou kšticí. Nastala snad doba zkracování, že se rozhodl vyrazit do kadeřnického salonu. První dáma country music Věra Martinová si i přes všechny trable snaží zachovat úsměv na tváři. Možná právě to je tajemství jejího půvabu. Herec Michal Dlouhý nedávno oslavil s manželkou 7. výročí. Kdo by ale čekal, že od něj dostala zlato a drahé kamení, ten by se spletl. Michal je spíš praktický typ. Ředitelka české Miss Michaela Maláčová je prototypem úspěšné ženy. Za maskou neústupné biznismenky se ale skrývá druhá tvář. Tvář ženy, manželky a starostlivé matky. Herec Roman z Kamene v poslední době abstinuje a seká dobrotu. Motivací je mu i jeho malá vnučka, se kterou se právě kvůli problémům s pitím raději nevídal. Popularita je dvousečná zbraň. Často přijde nečekaně a je těžké se s jejími dopady vyrovnat. Do ústraní se raději stáhl i zpěvák a skladatel Ivan Hlas. Již tento pátek se uskuteční velké superfinále Vyvolených. Jak soutěž změnila život Láďovi, který se ve vile mimo jiné svěřil se svou orientací? I Topstar magazín si občas rád vyrazí do kina, nejlépe na nějakou filmovou premiéru, kde samozřejmě nesmí chybět známé osobnosti. To nejdůležitější ze života našich hvězd už znáte. A protože jsme s nimi v úzkém kontaktu, nemusíte se bát, že vám něco unikne. Hezký zbytek večera.